Tak dobrý den, dámy a pánové, já vás zdravím z dnešní instalace u zákazníka, kdy jsme namontovali tyhle ty parádní kamna. Je to solid od Romotopu, konkrétně model FN Akum. A FN Akum znamená, že frontline, to znamená, máme přední dvířka, jinak se samozřejmě vyrábí i s provedením pravo anebo levé. A máme tady relief na té kachli, to si pak můžeme podívat v prostřihu. Jo, vidíte krásně vlastně takovou vlnku, ono tady není moc světlo tady z té strany, ale je tady krásně takový jakoby vlnkování. Tyhle ty kamna jsou vybaveny specifickým nebo speciálním vlastně akumulačním výměníkem, který se nachází tady v této horní části. Je to vlastně velký ocelový box vyskládaný šamotama a dokáže vlastně v sobě akumulovat strašně dlouho teplo. To znamená, vy, co vlastně se vždycky ptáte na to, koupím kamna, ale vlastně posílám strašně moc tepla vlastně do toho komína. Tak tady tyhle ty krbový kamna umějí to, že vlastně vy natápíte prakticky celou dobu pomalotahem ten box a až poté vlastně jdou spaleny do komína. My jsme teď tady zatopili lehce zatím, roztápíme a ta trubka vlastně je v podstatě furt studená, jo? Furt na ní udržím ruku. Jo? To znamená, tam je obrovský efekt té akumulace u tohoto kachlového krbu a vy vlastně v podstatě po natopení kompletní toho výměníku, tak docílíte nějakých 10-12 hodin vlastně toho potom dodatečního vytápění, když vám dohoří to topeniště. Tyhle ty krby se vyrábí samozřejmě v různých provedeních té glazury, takže vlastně lze vybírat potom vlastně z nabídky Romotopu, který vlastně má spoustu těch glazur v nabídce. A co se týká toho provedení, tak je to stavebnice, kterou jsme tady poskládali u zákazníka, kdy vlastně přivezeme vždycky ten spodní díl kompletně toho krbu, pak se dopojuje ten akumulační výměník, přichystají se vlastně odkouření vlastně toho kouřovodu a doskládávají se potom na sebe ty patra. Co se týká ještě této varianty, tak je to vlastně akumulační vlastně krbový kachlový krb s funkcí vlastně konvekce. To znamená, tady dole, když se podíváte, tak tady vidíte vlastně krásně ty průduchy, kterýma to nasává do těch kamen, pak to vlastně kompletně projde těma kamnama a nahoře vlastně jsou odfuky, kterýma to teplý vychází do místnosti. To znamená, to teplo se potom krásně rozpíná vlastně do prostoru. Zákazník to tady má úplně přesně ten typický příklad, tady máme velký obývák spojený vlastně s kuchyní plus chodbu potom dál do toho domu, kde vlastně to teplo i bude krásně proudit dál do toho domu. Takže tyhle ty kachlové krby mají výhodu nejen té akumulace, nejen té konvekce, ale i toho, že kdykoliv člověk chce, tak to rozebere, může to nějakým způsobem třeba i prodat, když to nechce potom. Není to zkrátka trvalá stavba, kdy se postaví krb, obezlí se, tak potom člověk, když se toho chce jakoby nějakým způsobem zbavit, tak už řeší jenom nějaký stavební úpravy. Jo? V každém případě budeme rádi, když nás budete kontaktovat s jakýmkoliv dotazem, rádi poradíme a rádi vybereme i vhodný kamna do vašeho domu. Děkujeme, že se na nás díváte. Mějte se hezky.